Na horách a u lanové dráhy platí jakási kamarádská pomoc a zodpovědnost jeden za druhého. A stejně tak my potřebujeme kvalitu a pevnost nějakých služeb a ty věřím, že máme u Nordic Telecom. Pokud nepojede ta naše takzvaná, my tomu říkáme elektronická provozní kniha, do které se zaznamenávají ty záznamy z těch prohlídek a zkoušek a oni jsou denní, ty prohlídky a zkoušky, tak ten provozovatel tu lanovku nesmí pustit. Takže bez toho internetu a bez toho portálu jsme jaksi mimo provoz. Mám se dobře, jsem na Petříně, je to náš tady člen, celkem skalní. Lanovka na Petříně je jedna z nejstarších lanových drah v České republice, tady je vždycky příjemné být. Jinak já se jmenuji jako Duračka, jsem prezidentem Asociace lanové dopravy už 13 let a zastupuji vlastně sektor provozovatelů víceméně lyžařských středisek, ale také městských dopravních systémů, jako je třeba lanovka na Petří nebo lanovka v Ústí nad Labem a některé další. Můj pracovní den je rozmanitý, protože funkce prezidenta asociace je vždycky čestná u nás, to znamená, že pro mě dělat prezidenta je koníček a práce je být provozovatelem, takže já stejně jako většina mých kolegů provozuju lyžařské středisko a moje starost je víceméně o tento druh činnosti. Nordic Telecom nám zabezpečuje provoz nejen jaksi té provozní knihy a toho portálu lanové dopravy ČR, ale také centrálního portálu, kde integrujeme kamerové systémy, které jsou na českých horách. Ty jsou tam zejména pro informovat veřejnosti a bezpečnost, protože tam integrujeme i sběr meteostanic, to znamená teploty počasí, nějakou předpověď. A poskytuje nám taky hosting mail serveru, který využíváme k komunikaci s našimi členy nebo státní správou. Obecně bych spolupráci s Nordic Telecom hodnotil dvěma slovy a to je stabilita a spolehlivost. V dnešní době už je stabilní připojení k internetu velmi důležité, protože třeba tady ta strojovna za mnou, tak je připojená ku příkladu online na dohled toho dodavatele. Takže pokud by se tady něco stalo, nedej bože, ta elektroinstalace by se pokazila, tak ten dodavatel je schopen do té řídící jednotky přistoupit na dálku a vyřešit ten problém, nebo říct tomu provozovateli, jak má tu lanovou dráhu spustit za nějakých jako omezených provozních podmínek, kdy mu část té elektroinstalace nebude fungovat tak, jak by úplně na 100% měla. Protože ty lidi, když se ta lanová dráha zastaví, tak musíte nějakým způsobem dovízt aspoň do té horní stanice. Tak jako zodpovědnost a kamarádství na horách, který musí být na 105%, tak je potřeba, aby tyto služby fungovaly také na 105%. A proto jsme u Nordic Telecomu.